No tak zajímala nás vlastně jakoby ta situace s těmi prodejci, jak to vypadá na tom trhu. Asi jsme si říkali, aby děda tam nejel, aha, aby tak nějak, aby se člověk podíval, co se děje, no. No, tak byl okolo toho docela dost humbuk, že jo, takže nás i to téma jako docela zajímalo. No, já mám ráda dokumenty obecně. Dost na ně chodím, takže já jsem a vzbudilo to hodně emoce v televizi a tak jsem vás vydavá, co to je za film. My jsme se tak jako shodli docela právě, že chceme vidět ten dokument, že je to opravdu zajímavý a právě, že poučný, že je to teď mediálně docela i zprofanovaný, takže bylo by dobrý vidět, o čem se v televizi mluví. Měli by to pouštět povinně důchodcům, teda si myslíme. No. Mně to přišlo hrozně hezky. Ne, neznechutilo mě nic, no jako kromě samozřejmě toho chování těch lidí, ale myslím si, že je to krásně natočený dokument. Já myslím, že celkově teda jako brutalita těch prodejců a způsoby, jakýma prodávají to zboží, tak asi tak. Ono je to obecně dost emoční film, jako nebo dokument, no. Spíš bych asi vyzdvihnul vůbec ten počin teda paní Dymákový, že se tomuto tématu někdo věnoval a vlastně tomu věnoval vlastně tomu ne krátkou dobu, ale celý rok. A že to dopadlo, jak to dopadlo. Myslím si, že dobře. Asi jako, že zneužívali ty retardované lidi. Bych to ocenil tak 4+, spíš za ten přínos asi. Asi tak 4. Tak 3,5. Já myslím, že jako 4. Že 4,5 možná, protože to bylo hrozně moc poučný. Tak je 4, no. Bylo fakt dobré.